Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Adam Jeskonic a dneska se podíváme zase po týdnu na další video ze serveru. Každopádně lidi, v dnešním díle vám ukážu, co se tady stalo za kameru, ačkoliv jsem nechtěl, aby se tady toho stalo moc, tak se tady toho docela dost stalo. To si teďka ukážem. A jak jsem v minulém díle říkal, tak bychom si dneska zkusili raid, takže jo, já doufám, že to tak nějak vládnem. Takže prvně co, tak jsem farmil hodně levelu, měl jsem snad 45 a pak jsem ještě farmil v Deadru a pak jsem ještě farmil u Skeletor farby a tam by padly luky dobrý, takže jsem si je spojil v kovadlině, takže jsem ty levely vypítval. Já tady mám bezlobnost 1, síla 2 a knockback 1. Jinak, udělal jsem si nový skin, takhle s rouškou a s rukavicema. Já si myslím, že je to docela dobrý a ještě jsem si něco přidělal. To vám hned ukážu. Jakože já už jsem tohle ukazoval na tom, na mém singlu, ale pro ty z vás, co nesledujete, tak to máte i tady. Takže takhle to vypadá. A teďka vám ještě ukážu, jak to vypadá zezadu. Ještě jsem si tady takhle přidělal takovýhle Ačko. Aby všichni věděli, že jsem Adam. Tak, ale to asi všichni ví. Tak, video, první osoba. Tak. No. Pak jsem teda, jak jsem farbil v tom bedru, tak mě tam napadlo pár vidrů, takže mezi jich takhle padly dvě vidrhlavy, nejde to vůbec těžký, stačí je vláčit looting, a oni vám vypadnou skoro hned. Mám dost jídla, jsem jako tak nějak připravený. A spojil jsem si ještě tady armor, ale tady, ale to je ochrana před střelami, takže vlastně to bude, nevím, vlastně oni proti mě nebudou být skoro žádnou moc, jako ty nájezdíci. No, já se na to už docela těším, no, teďka. A v dnešním díle bych si chtěl právě ještě enchantnout něco, protože tady to, tenhle chestplate, je ochrana před výbuchem. A to je, to prostě, to nepotřebuju úplně. Takže jo, půjdeme se vyspat a budeme si to tak nějak enchantnout. Tak, ale na to potřebujeme ještě lapis, ale já si už to vezmu s sebou. Knih máme dost, já si myslím, že dneska už to budou vážně dobrý enchanty. Takže tak. Tak. Beru asi všechno, kromě TT. Kromě sakra. Jsem si jenom nasadil. Jinak ta helma vůbec u té roušky nepřekáží, takže je to super. Jinak lidi, prostě ten rych není nic obrovského extra, ono všichni o tom jako melou, že je to strašně těžký a tak, ale ono to podle mě zase tak těžký není, ono to stačí zabít pár nájezdníků a tak jako, zabít pár nájezdníků toho Bejka, ten Bejk je na tom to nejtěžší a ten boss jako. Jinak pro ty z vás, co by nevěděli, kdo je ten boss, tak to je ten mák, který vyčaruje ty malý žehrnu andílky. Ale jinak jako nic velkýho, jo. Já si tam teda nastavím pak spawn point a musím si pamatovat souřadnici serveru. Proč jdu do server parku? Já chcem tedy do skladů. Tak. Lidi, já teda držte mi palce. Já doufám, že to teda zvládnu. Pak vám ukážu, jak jsem toho týpka uvěznil, protože jako je tam jak zlatovláska. Jinak tady jsem si odložil všechny svůj armor. Ten štít si určitě vezmu, jako. Ten budu potřebovat. Tak. I když je teda skoro rozbitý, no, kolik mám železa. Moc ne, ty jo. Jinak těžil jsem ještě kvart, abych dostavil ten bazet, který už jsem dostavil. Tak, lapis jsem chtěl. Vezmu se třeba tak. Si to pak uložím u sebe doma, se pak už běhat nebudu, jo, aby jsme to stihli. Musíme asi předpokládat, že tohle bude trošku delší díl, protože raid, jako to se dělá docela dlouho, ačkoliv to není zase tak těžký. No, tak já vám tady ještě ukazu, co se tady stalo za kamerou a ještě tady enchantíme, jo, a jinak jsem tady přidal takhle dva sudy. Tak. Bereme si teda fakt jenom potřebné věci, něco jsem si právě už odhodil. Tak, já doufám, že toho nic ten enchant podporuje. Tak, na botách bych chtěl feather folic, jakože to fakt moc. Co tam je? Trny. Ochrana před výbuchem. Takhle, tak si zkusíme čatit kalhoty. Tady ochrana před střelami. Ochrana před střelami. Ono ty trny, to je jako docela dobrý. Ono, když vás střelí, tak vlastně je to jako, jo, jako já si to asi na to dám.
Kolik to ale bude? 30 levelů? Počkej. Nemám tady ještě někde trny. Ty vole. 30 levelů, jo. Tak to bych jako už doenchantil. No nic, no dáme to do toho, kolik mám těch levelů? 38, no. No dáme to do toho, jako přece jenom na tohle jsem šetřil celou tu dobu. Takže jo, máme to tady, počkat. Počkat, aha, to je, ježiš, už se lekl. Tak jo, no co tam máš teď? Před střelami. Lehkost pírka, yes, to chci. Tak. Budeme mít krásný armor. No a ještě helma. Tak. Co nabízíš? Ochrana, vodobildost, ochrana. Teda tohle. No, no přece jenom. Není to úplně dokonalý, jo, ale tak. Takže máme super tak nějak armor. Já vím, že by to líp vypadalo s tím chestplatem diamantovým. Ale líp. Musíme brát v potaz to, že v tom raidu určitě nebudeme nějak vybuchovat a to si spíš nechám na někdy jindy, až budu třeba rozkoumávat nějaký dungeon. No já vím, můžeme si to dát na sebe, jakože by to vypadalo hezky, já vím. Ale ochrana před výbuchem, tohle je podle mě účinnější, ale můžeme si to chestplate vzít sebou, jo? Kdyby náhodou. Takže, uklidíme si ještě tohle, já to pak přesunu do těch skladů. A jinak, ty TNTčka jsem si přesunul. Škoda, že ten Fire Aspect nemůže jít s náma, ale tak... Hele, já se budu muset tady odhodit do bordel čestky ještě. Co je vůbec tohle? Ochrana před střelami, no to je jako taky dobrý, no. Takže, hodíme tam glowstony, neopačený brambory. Co ještě tak nějak nepotřebujeme, no. Já myslím, že už máme tak nějak všechno, co potřebujeme. Ještě si zajdu do skeleton farmy. A to už je vážně poslední. A... Tak. A vezmu si ještě nějaký šípy. Tyjo, a já doufám, že si pamatuju souřadnice toho, té vesti se pouští, protože si jde taky to docela blbý, protože jsem na serveru už docela dlouho nehrál. Tak, já jsem tady hodně taky farmil, takže tady máme spousta šípů. Takže si jich beru vlastně asi všechny. Co je tady to síla jedna, na to nepotřebuju. Jsem si je tady pospojoval, mě tam hodně padaly enchantovaný luky, takže jsem si je pospojoval. No a já jsem se všem musel jít na to, takže já se tam jdu tak nějak portnout. Ty jo, počkat, ještě souření se serveru si budu muset pamatovat. Počkat, já vám dám střih a půjdu se asi podívat, jestli tady někde nemám ten papír. Takže teďka vám dávám zatím střih. Tak jo lidi, já jsem zjistil, že vlastně můžu dát lomeno kill, já se tam teda spawn point nastavovat nebudu, protože si pamatuju pouštní souřadnice, takže bych se tam když tak rychle portnul. No, ale myslím si, že už můžeme jít na to, jak dlouho natáčíme, no 8 minut, už bychom to tak nějak měli vyvolávat. Takže lomeno, tp. Koukej teda mistr, jak si to ještě pamatuju. Určitě jsem se nekoukl. Tak. 1576, že jo? Tak. No, nevím, jestli tam mají golema, jestli jo, tak je to docela dobrý, protože golem toho zabije hodně. Ale myslím si, že tohle bude docela zábavný díl, jestli se nám to s tím raidem podaří. Ale já si myslím, že podaří, protože proč by nemělo. Jestli ne, tak... Tak jako nevadí, no, ale jako rád bych, aby se nám to podařilo, protože... Jo, tak nevím, jestli nemám moc nahlas zvuky. Jinak lidi, kdybyste si všimli nějakých střihů prostě, tak já tady hodně kašlu. Protože mám rýmu a prostě... Takže já vám to vystřihnu, protože jako... Kašlat do videa... furt lepší, než kašlat na video, že jo. No, tamhle už vidíte tu věž. Nevypadá, není to teda nějaká majestátní věž, jako abych pravdu řekl, ale okej. Okay. Tady máme už našeho koně, to si vezmeme sebou. Doufám, že nezemře v bitvě teda náš kůň, protože by mi ho byl fakt líto, protože už jsme s ním tolik prožili, že jo. No tady máme od 10. dílu, takže lidi, jak můžete vidět, tady by měl být. Ježišmarja, vývod je tamhle v té věži až. Ježišmarja, už jsem se úplně zděsil, že tam není.
To by bylo opravdu to by bylo opravdu strašný. Tady jsem se udělal takovou přístupovou cestu, abych tam než tak mohl vylíst. Tak. Jedem nahoru. Ježišmarja, už ho slyšíte? Tak. Nemám ty vole, já jsem si nevzal bloky. No nevadí. Bloky jako... Tak, kde seš, chlapečku? Čekám tu na tebe. Tě zabiju. Zlato vlásko. No já vím, že tam seš, já tě slyším. Ačkoliv třeba nechceš, tak tě slyším, jako. No konečně. Tam skočím rovnou za tebou. No lidi, myslím se, že můžeme se jít připravit na raid. Takže. Se najíme a jdeme ho zbít. Vyvoláme raid, no. No neříkejte, že ten raid nebude. To by mě opravdu trefil šlak, jako. A přepnu na den. Co ten raid vedne. By to mělo být, ne? Tak. Doufám, že to bude teda. Jestli ne, tak bych vám to video rozdělil na více částí. Ale kam ty vesničani běhají, to nevím. Furt jsem neslyšel žádný zatroubení. To je zajímavý, když raid nechci, tak vždycky už tam nabíhá ta cedulka raid. A když raid chci, tak nic. No nic, já to tady skopu, abychom měli nějaký bloky, že jo? No a já doufám, že to bude. Protože to bych byl fakt naštvaný, kdyby to nebylo. A on zatím vypadá, že nic nebude, no. No nic, já teda... Já si pak vypnu natáčení. A já bych tady... Já teďka nevím, jak to přesně funguje. Já jsem to tady ještě nikdy neměl. Ale vím, že to funguje tak, že prostě... Že to mám na to špatný znamení. Mám na... Na hodinu a půl. Na hodinu spíš a 3/4. Takže tak na 2 hodiny. To nevím, jestli funguje tak, že za 2 hodiny to přijde, nebo tak. Ale já si myslím, že by to mělo fungovat, že do 2 hodin to přijde, ne? Já nevím, ale zkusíme to ještě. Protože vím, kde je ta jejich základna, jedna, a je kousek odtud, nebo když nevím, jestli bych tomu měl říkat úplně kousek teda, ale... Tak, tady se to taky zabarigádoval. Tak. No a já doufám, že teda ten raid přijde, protože jako já se tady na to chystám. Já se tady na to chystám jako a on to jako nakonec nepřijde. Mě jako docela štve. Jo, to je divný. Tady by pršet nemělo, když tady je poušť. Jo, konečně. Jo, přesně tak, já jdu zazvonit taky, aby se schovali. Tak jo, lidi. Tady jste. Jasný, počkat, kam jsem si dal luk? Já tam mám vlastně trny. Ty vole. Tak jo, pojďte. Pojď. Oni se po sobě střílej. Emeraldy, super. Děkuju. Zbývá stvoření 2. No pojď vole, ti ukážu. Kdo je tady pánem. Zastřel se. Tak, teďka bude další kolo. Kolo. Jak vidíte, tady je to tak těžký. Teďka si myslím, že by měl přijít i ten bík, ale trošku se toho bojím. No hele, viděli jsme, že přichází o tam teď. Trošku to povzbudíme. Tak odkáď, kluci. Kde jste? Já bych rád vás sejbul. Tamhle jste.
Jo, teď je tady i ten vindikátor. Ty vole, to dává dobič. No aspoň, že mám armor. Takže oni jsou trochu mě vážně slabí, ale pak ten bík. Jsem zjistil, že ten bík to zabijete na 12 ran diamantovým mečem. Tak, já se najím a vezmu si koně. Tak, koníku, já doufám, že nezemřeš v bitvě, ale okej. Okay. Beru si tě sebou. No a kde jste vy, hadi? Ne, ty nejseš součástí nájezdu. Tebe ne, tebe nechci jako. Kde jsou? Staň troubit, já vím, že tady jste, mám ceduly. Kamo, kde jsou? Já slyším, ale nevím odkaď. Dlouho točíme, no 16 minut, tohle určitě nebude. Tohle bude minimálně na půl hodiny, jako. Ale já toho koně radši odložím, já opravdu nechci riskovat. Ne! Ne, no tak to fakt ne, jako tohle, to ne, jako, tak to pojď jedna ve jedno, borče, jako. Dělej tady za sebe borce, že tady budeš střílet do koně, jako. No kde seš, pojď sem, dáme na ferovku, bo. No jasný. Dva týpsy ještě zbývají, jo. Ale odkud, já slyším odsad někde. Ale nevím, kde přesně. Já slyším, že tady střílejí po vesničanech. Kde jste vy, hajzlové? No lidi, jak vidíte, není to zase tak obrovský, jak jsem jako předpokládal, že nám tady přiběhne armáda. Ale jako... furt tak nějak... nevím, kde jsou. Ještě dva, jako. Tyjo, kde jsou ty hadí? Jsem se že ho tady znásilňuje, ten týpek, jako. To bych se nasel. No, počkat. Kde jste už, mě řekněte. Jako ono to je docela těžký, když nevíte, kde jsou. Já vím. Ty pojď ještě. Kdybych zjistil, že je to on, ne? Kdybych teďka zjistil, že oni umí otevírat dveře. To doufám, že nezjistím. Tak, musím se najíst rychle. Tak, rychle. Bych měl plný hunger. Jak dlouho tě mám ještě? Na 7 vteřin. Ty vole, kde jsou? Tohle se nám už stalo s Ardestkinem na starém serveru, když jsme vyřizovali raid. A jo, vlastně tě už jsem už raid měl. Když jsme s Ardestem na starém serveru vyřizovali raid. Jo, tady seš, no pojď. Když jsme tam vyřizovali raid, co mi z tebe padlo? Meč. No tak, my jsme tam vůbec nemohli najít tohle vindikátora. Tak ještě jeden týpeček, ale já nevím, kde je. No. Moc mě to netěší, on přišel odsaď. Ten druhý by měl být někde tady, ne? Oni mají takový stejný hlas jak vesničani, akorát takový trošku hlubší. Než ve jak tady troubí. To je to jako nejhorší, no. No tady lama už schovala hlavu do sloupu, kde se bojí. Kámo, kde to je? Je to sranda, jo, jako podle mě. Mě to baví, ten raid, ale... jakmile zabiju ještě to, když já řeknu jedno stvoření, prostě jednoho toho týpka, tak vlastně přijde ten bík už. Což se teda vážně netěším. U toho myslím určitě umřu. Ale jako když mám tohle brnění, tak těžko říct, no, podle mě jako asi ne úplně. Ty vado. Já už vážně jsem bezradnej. No. Nevím teda, kde je, no. Slyšel jsem ho tamhle tím směrem. Při tomhle troubení se fakt nedá lidi soustředit, to mi věřte teda. Tak, doufám, že jsem ho už někde nepřehlíd. No, já ho slyším úplně ze všech směrů, takže to asi nebude přesně kde. Kde seš už, kámo? Už
mě štveš. Do toho si vychutnám, ty, až ho najdu. Nehráme hide and seek, ale porážíme raid. Počká, ticho. Jdu v bubu. Tak. Tady. Někde. Tady určitě. Tak, řeknu na den. Ještě, aby nám sem lezli monstra, tyjo, to by nám chybělo. A nemůžu najít jednoho nájezdníka. Ty vole, tak to není zase taková sranda, jak jsem myslel. Tak kde může bejt? Já obejdu celou vesnici. Já ji tady celou takhle obcházím a furt jsem na něj ještě nenarazil. Už Já jsem slyšel, jak natahuje kůž. Já počkám, až do mě střelí. Kde seš? No a doufám, že tady mají golema, já nevím, já jsem se ještě asi nevšiml. Kdybych se na něj mohl teleportnout? Není třeba v nějakém baráku, nebo na nějakém baráku? Já ho někde furt slyším tady na tom směru, ale furt nevím, kde je. Já bych se rozhlídl. Já si půjdu na věž a rozhlídnu se, protože jako... Já už si fakt nevím rady. Takže tady ten se tady schovává, toho naprosto chápu. Tak. Co je tady? Jo, tady je můj bordel. Tak, já si teďka sedal ten štít, abych chtěl větší rozhled. Kde seš? Podle mě to bude ten co střílí s tou kuší, ale... Ty vole... Kde seš? Já se zde jako by byl... Jo, se tak, že je to ono, ono je to kočka, ty. Ty vole, tak to je, nejde jako tohle, takhle hrát. Já furt tady někde slyším, ale nevím kde. Ale mám feather falling, můžu zkusit. Tak. Kdybych rád hlou spadl, tak mám feather falling, že jo. No. Jak dlouho točím? No 20 už minut. No jakože já bych to rád jako natáhl, nebo já bych to rád natahoval na vážně velký čas. Já už chci ho najít, já nevím, jestli nemám dát střih nebo tak. Ale prostě... Jako, už tady hledám dlouho. Škoda, že po mně nejde ten týpek. Podle mě, že je třeba někde zaseknutý, nebo tak. To by bylo jako, že podle mě možná... Dobře, takže to uděláme jinou metodou. Půjdeme prostě takhle prohlédat každý barák. Tak. Jestli je někde uvězděnej, tak... Co je tohle? Co ty okurky asi? Mořský. Ty vado. Prostě dokud nezabijeme tohohle, tak prostě už nepřijde žádnej další, no. Tak jakože, ne že bych za to byl extra nerad. Jakože můžeme to klidně pak nenechat na další díl, když tohle nenajdem. Ale on jakmile já odejdu, tak on tady bez tak vyvraždí celou vesnici, jo. Takže to bych byl opravdu nerad. Ty vole. Tak ale tohle už vážně já nechápu, jako. To někde musí být. A já nevím kde. Tak. Ty vole. Lidi, tohle bude vážně těžký, ještě na dlouho to bude. Dobře lidi, já vám dám teďka malej střih. Takže vám, a než ho najdu, takže vám dávám zatím střih. Tak jo lidi, už jsem fakt bezradnej, takže jdu zkusit jeden příkaz. Nevím, jestli mi to bude fungovat, ale já doufám, že jo. Já vím, že tohle je čítování, ale jako já už vážně nevím, protože... Type... Pi... Lager...
Tak zkusíme. Ty vole, já nevím vážně už. Kde by mohl být takovej nájezdník? Kdybych byl nájezdník, kam bych se schoval? Ty vole lidi, tak já vám dávám zase střih. Ty vodo, kdyby aspoň se ukazovalo, jak daleko od něho jsem, nebo tak, nebo ten zvuk, jenom že já ho slyším furt stejný, prostě jak jsem prozkoumal jeskyni, všechny baráky, všechny kouty, kam mohu zapad a on tady prostě pořád nikde není. Takže lidi, já vám dám zase střih a jdu pokračovat v pátrání, jo. Tak jo lidi, furt jsem ho nenašel a už tady hledám minimálně 10 minut, nebo 15. A přizval jsem se na pomoc Ernestkina. A my tady společně hledáme prostě, aby jsme prostě toho jednoho týpka našli. Já už jsem prolezl všechny jeskyně, všechny doby, každý centimetr vesnice a prostě furt nikde. Jako na minulém serveru jsme tam taky takhle strašně dlouho hledali prostě toho. No to toho... ne, kámo, to ne, ty jsi tady nebyl předtím, ale na minulém serveru jsme ho nehledali takhle dlouho. To byl sice vindikátor, ale tohle je... Ten kůšostřelec, já nevím, jak to tomu říká, ale ty vindikátora, oni zbývali dvě stvoření, vindikátora jsem zabil tamhle. A já furt slyším zvuky, že to jde stále z toho směru, ale tam už jsem to prošel minimálně 10krát prostě. No, jako je to hodně věží. Jinak je vystěl věr moje enchanty. Feather Falling, Thorns, ochrana před střelem. Thorns je dobrý. Neznamnost. No, to je teď jedno. To teď řešit nebudu. Neukradli jsme náhodou brnění. Ne. Dobře. Dobře, lidi, já to zase střihnu, protože jako tohle bude mít minimálně 3/4 hodiny, protože jako než tohle najdem, takže dávám se tím střih. Tak jo, lidi, s Ardestkinem jsme toho týpka našli a neuvěříte, kde byl. Já si teda... Tady po mně střílí skelík. Pojď, Davida, pojď. No já si vykraftím lidi torčky a jdu na něj, protože... Nebo můžeš třeba tou kušel zabít. Kdyby se máš šípy. No kámo, já nevím to, já mám jako dost šípů, ale kámo, já nevím, jak mám udělat styky. Já tady nemám dřevo. No to je jedno. Každopádně lidi, ten týpek, nevím, jak se sem dostal, ale zabiju ho. Pojď. Klauna z toho. Tak, kde je další nájezd, takže lidi, já musím být rychle ven. Tohle bude opravdu dlouhý video. Ty vole, já ne, kámo, ne, neříkej, že kurva. To zastav blokama. Počkej, já se tam už jde na další nájezd. No právě, a teďka to bude ten bík. Nebo počkej, tohle je druhá vlna, myslím, nebo teďka bude třetí, já teď nevím. Tak, ale rychle. Já se na to budu koukat, já to chci vidět. Ale makat, jako. Oni před chvíli přišli tamhle. Podle mě zase budeš hodinu hledat. Kámo, neříkej, že budu hledat teďko hodinu úplně všechny. Kámo, že bych tu jeskyni zastavil úplně. Jo, viděl jsem vindikátora. Kde? A tady. Bejk, kámo. Takže tohle už je třetí. Počkej, já do něj budu střílet, on je teďka bezmocnej. Kurva. Ne, kámo, to ne, sorry, kámo, já to nechtěl. Ne, kámo, sorry, já nechtěl. Ne, prosím. On tady zničí. Ne, nezničí, on neničí bloky. Padej, vole, pojď na ferovku, ty klauny. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes. Dobře, takže nejtěžší věc tohle, nebo aspoň druhou nejtěžší jsme lidi zvládli. Takže, pojď pojď. Kámo, emeraldy. Ty vůbec, co to z něj vypadlo? Brnění. Nezlím. Kámo, já se budu muset asi... Už je hodně koší máš. To ano, já se budu muset nějak povyhazovat. Dej to pak do skladu. A to je jedno. Ty, já jsem sedl na tu lamu, ježiš, já jsem lama. Může mi někdo laskavě říct. Já jako dobrý lukostřelec. Pojď, heč. Bývá poslední stvoření. To je poslední. Ne, ještě bude jedna vlna. A tentokrát je s tím čarodějem. A jo. Počkej, takže bík je ve druhé vlně? Jo. A teďka tam přijde i ten čaroděj. Počkej, varovat. Oni tam jenom ten. A čum, jak se ten zvon sám hejbe. Tak jo lidi, máme tady dalšího. Už natáčíme půl hodiny.
Kámo, tak tohle pokud dáš, tak to budou oslavovat. Tohle bude finální souboj. Jestli to dám, tak budu mít dobrý obchod. Hej, víš, co je hrozný? Ty vyvoláš raid a oni jsou na tebe naštvený, potom ho zdoláš a oni tě oslavujou. To by spíš měli, to by měli být spíš naštvaný, že zabili některý z nich kvůli tobě. Ne, oni ještě žádný nezabili. Kurva, odkaď. Pojď. Vička jo, počkej, to asi není součástí té vody. Podle mě ne. Jako možná. Vypadá to tak, hele. Pojď. Ale kde by se tu vzala vička? Kamolek tvary, počkej, no tak to asi vytřídivujete. Něco vyhoď. Kámo, to je regenerant. Kámo, tak tohle se mi ale hodí. Redstone, to jako nepotřebuji, hele. Kde seš? Aha, já mám vlastně cards, takže střídám. A navíc máš i regenerant. Kámo, emeraldy chci. Takže když tak se dohýluje. Chci ty emeraldy. Tak, já se dohýluju. Tak, no hele, moc to teda nedoplnilo, ale okej. Okay. Ano, tě to bude regenerovat. Dobre. Oni je skoro nebudou moc vytnout. Počkej, on je furt na... Ty vaj, podle mě to je součástí Rona. Vidíš, regeneruj tě. Podle mě je to součástí Rona. Jo, no. No to... Jo, je to. Další regeneration. Počkej, já si dám regeneration, ale tvar sakra. Ale ona tě to nemůže zabít úplně. Nemůže, to nemám na hard, no. Hodně byl vody, jako se to dělá. Kámo, tamhle je ten další, ten... Ne, hej, ale dávej pozor. Jo, teď bych se měl čekat schovat to. Třeba do tohohle domu. Sražeru. Do toho domu. Počkej, já nejsem sražer. Kámo, ty ti umřeš. Ne, já mám ale brdědí, jako takže... Mych neměl, jo, ale... Já mám jako... Dvě stvorení. Já musím ranovat, ale totálně. No spíš se někam schovají, nebo oni umí otvírat dveře? Ne, neumí. Já se schovám tohle do té věže. Lidi, možná riskuju to, že opak budu zase 2 hodiny hledat, ale radši se dohýluju, abych neumřel. Co prodává? Kamu, teď chceš řešit obchody, jo. Teď s tobou nebude chtít nikdo obchodovat, když máš rejt. On mě naštvaný, protože jsem ho vyvolal, že porad jsem takhle bude dávat dobrý obchody. Kamu, ne, s těmhle srdíčkama bych to mohl dát. Pojď. Jsi přeskočil. Emerald, kamo, kolik teďka... máš emerald? Kamo, já to teď... Zbývá poslední. Já to tady pro... Tam byla kůž, jen tak. Já vím, já nepotřebuji, jich mám miliardu, opravdu. Kamo, já... Počkej, co to tady? Kamo, ne, já jdu do jeskyně normálně. Já jdu do té jeskyně, protože normálně předpokládám, že tam bude, protože... Jako... Jedno stvoření, ten raid není zase tak jako extra. Kam mám o to fakt jít? Protože si tohle dám, tak už vlastně se vyhrál. Tak zkusíme to, jo, jako... A víš, že oni tam budou vystřelovat rachytle, nebo... Ne, tak tam není. Dobře, tady není. Jsem to zkusil aspoň. Kámo, ale jak se tam předtím dostal? Oni od tohohle šli jako partikly, jo, že jsem ho jako zabil, no, asi. Ale... Kámo, tak tohle je podle mě jako mega zábavný. Ale bude na té druhé straně. A to bude ten čaroděj? Já si nemyslím, jo, tak jako je to opravdu challenge, protože jestli tam bude... Ono je těžký celkem, on vyvolá ty... Ale tak zase, když ho dáš na pár hitu, když máš dobrý ty zbraně, tak on sice vyvolává ty svoje příšerky a... Ale oni moc nejdou dobře hitu. A ty svoje krokodýly, nebo co to je, ale jako... To jsou klepeta. A neříkej, že to budeme zase hledat. Dobře lidi, dávám vám další střih a jdeme pátrat. Je to postřední. Tak jo lidi, možná jsme to našli. Našli jsme vičku. Kámo, ne. Jo? Jo, kámo, tak vičky jsou součástí. Co? Počkej, čtvrtý? Jaký čtvrtý? Počkej, cože? No to možná bude s tím mágem, no. Ty vole, ale na to se musím dohýlovat, počkej. Tak to já si tady někdo vlezu. No vlastně už. Skvělý, no a tady skoro... Kámo, ty na to... Neumůžu. Ne, jdi do toho domu, než ti to vyprchá. 4. Ne. To tě nezabije. Tak se... Dohýluj se. Chuj. Nech se tady dohýluj. Má, to musím sledovat. Počkej, já na ní budu snipit. Já ji budu snipit, lidi. Jdi spíš víc do výšky. Pojď snipe.
Další bík. Jsem ostřelil do koulí, jestli se to neviděli. Tak tamhle ten bejk. Já bych vylezl, až máš plný. Dohýluj, dej si to, dej si maso. To je bejk? Hej, ale čtvrtý náš, tak má být jenom tři. Já si myslím, že čtyři, ale jako já jsem si to asi... Hej lidi, jestli od teďka toho bíka se snipnu, tak to mám automaticky vyhraný, protože ten bík je to nejtěžší na tom raidu. Tak pojď, kámo. Tak, ty jsi do toho maga? Jo, ne, to není mag. Tamhle je mag! Tamhle je mag. Tam ten se sekerou prostě útočí sekerou. Mhm. Aha, tady jsou asi... Kamu, tam je mák, já jsem ho tam viděl. Jestli jsi ho neviděl. To jsou tři mágové teda. Ne. To jsou vindikátoři, ale vidíš ho? Vidíš ho? Tak už můžeš vylíst asi, nebo... Nemám až... ho snipenout z toho mága. Ne, kamo, běž už, Spíš... Kamo, já se bojím toho bíka, že mě... Dobře, já už jdu. Já nebudu tady nasrabá, já jdu prostě fight. Nasadím si tady můj shield a jdu na to, kamo. No takhle, oni už po mě nemůžou Hele, beru určitě. To, ty vole, co tady děláš? Čus. Ještě brečel u toho. Kamo, já toho bíka. Kamo, tak tohle. Já se nechnu toho debila. On vyvolává to. Totem, totem, kamo. Počkej, tak to asi ho dám do hlavního panelu, ale. Ten bík mě nesmí dostihnout. Ne, to musíš šetřit. Ne, kamo, ne. Já to chci šetřit na toho bíka. Ne, počkej, co vyhodím? Rychle, kamo. Dobře, kámo, jestli mě teď zabije, jakože nezabije, protože já mám tento tam, že jo? Počkej, co tam dělaj? Ale víš, že ti dají, oni ti dají... Takže dva bíce jsou. A on ti dá to, totem, když tě někdo zabije, tak ti dá pak jenom tři životy. Kámo, neříkej, co z mě, aha, sedlo. Sedlo se hodí jako jo, ale není to super. On nerozbil ty sugar cane. No, on nerozbíjí bloky, ale jenom ty slabý. Počkej, co bych mohl vyhodit, tohle. Třeba sníh. Kamo, na to sedlo kašlu, ježiš. Máš jich hodně. Ježiši, wow, baria. Ne, já nechci, aby mě zabili tyhle ty týpci. Když už tak nemá, je tím říct. No, přesně. Jsou jako... dvě stvoření, jo? Tak se tam asi pozabíjí, nebyly tam tři. Ne, no, já nevím. Ale vím, že jsou dvě. Počkej, kde jsou? Tam byly. Jsi tam viděl? No, někoho jsem. No, jako já vím, že tam něco bylo. Možná to bylo vlastně. Kámo, stali před chvílí tady? What the fuck? Ty vole, co tam děláš? Třetí bík? To jako vážně. Proč tady jsou tři bíci? Kam on se pugnul? Aha, já mám knockback, no, tak to jsem moc nevychytil. Proč tu jsou sakra tři bíci? Počkej, já ho zbuším. Ono to je docela lehký, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pojď. Pět, šest, sedm, no jasný. Tohle byl slabý. Počkej. Ne, nebyl, ty jsi ho nahitoval lukem. Stone vyhodím na potřebu. A tu kůži pak vyhodím. Jo lidi, jak ho točím? Ty vole. 40 minut to bude. No tak to takovýhle díl ze serveru byl na pos... Slyším de hezké zvuky. Takovýhle díl byl na bylo někde tady, někde u té... Takováhle délka dílu byla naposledy... Čtvrtě... Ty vole, to je FBI, ne? Teď si můžeš odchodovat. Kamo, já mám na 12 vteřin, počkej, co prodáváš, dělej rychle, já ti to seženu. 12 beetrootů. Kamo, oni mají tak dobrý teď obchody, ale počkej, nezruší se jim to. Kamo, takhle mě, takže jo lidi, zvládli jsme raid, on tam teda na něj bušil jak FBI. Exekuce. No přesně. No tak počkej. Tak skončilo nám to ještě? Může si koupit chleba. Dej kámo, počkej, bude to nekonečný. Takže jo lidi, zvali jsme raid konečně. Já jsem opravdu nadšenej. Máme tady opravdu dost lootu, takže můj kuň teda... Nechce někdo teda vystřelit ty rachajidla? Můj kuň neumřel v bitvě. No já nevím, to bylo jenom v tom traileru. No každopádně. Máme tady nevím, spoust... podle mě tam někdo by měl jako vystřelit rachajidla. Ne. No, když vystřelíš ten. Lidi, máme tady spousta lootu, já, protože jsme ten raid zabili tady, tak já si v lajku toho raidu vystavím třeba tady, aby jsme věděli, že, nebo ne, já to dám k tomu zvodu, aby prostě ty vesničani
věděli, že prostě jsme tady porazili raid, jo, že já jsem tady ten pád, jo. Raidu si můžeme zkusit samozřejmě ještě někdy víc, máme na to možnosti. Každopádně já tohle beru jako dost úspěšný díl, takže pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like, protože můžeš myslím si, že like si to zaslouží. Počkej, a co tenhle týpek, to je asi furt stejný, že? No a můžete dát i odběr, pokud se vám líbí z mých videí, můžete dát odběr i Hrestkinovi, za to, že mi tady s tím pomohl. Tenhle týpek mi se prodává. No lidi, já tady za kamerou se pokusím nějak obchodovat. A já doufám, že... teda budou být dobrý obchody, no. A já už bych to tady fakt ukončil, takže... Beatruty, to tady nikdo nebá. Takže pro dnešek už asi... Čus! Čau.